Ahojte ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska som tu s Progamerom a Lukim. Nazdar! Nazdar! Keďže som vám slúbil, že natočím ďalšie video, tak teraz tu máme aj Lukio. Ahoj Luky. Čus, já jsem Dobre, Luky, pan ideme Luky. zahrať teraz Survival. Už sa mi to neseká, lebo mi pomohol jeden kamarát, aby sa mi to už nesekalo zase tak. Takže To som byl ja. No ty nie, ale skôr Nexon, s ktorým som hral minulý stream RP, no ako na jeho streame. Hoši, myslíte si, že zabijem draka dneska? Chceš Ja- to rozdělit do 2 dílů? Ja neviem, že či to rozdelíme na ďalšie časti. Ale vypadá to, že asi tak. Ináč, keďže ľudia, keďže ja viem, že vypadám takto a reálne by som mal mať taký istý skin, ktorý mám na svojom YouTube, tak prepáčte, ale sa mi nedá upraviť účet. Nejsi pan YouTube, hele. Ale čo trepeš, veď ja budem čičmánok. Že ľudia, čičmánkovia. Fakt jo, hej, to jsem nečekal. To je můj krafťák, nech mi krafťák. Kde som kraftím Krafťák. veci, ale... Ale já ho vykraftil, to je můj krafťák. To je jedno. Tak Progamer asi spadol. Nie, nespadol som a som tu. Veď čo robíš? Hehehe. Čus, koukej, co mám, koukej. Ja si idem naťažiť dáke kamene. Kámen zde. Hej, Kámo, kľud, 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 kľud. Kolik máš? Já jsem naštvaný, ty jsi mě Dobre, vám Budeš se mnou kámoš pro gamer? Áno, budem sebou, už budem. Jo, tak jo. To je náš krafťák. To můžeš používat. Ja si chcem spraviť tieto veci. Jo, však jo. Ja už ťažím kámeň. Ty jsi zdechl? Aha, teďka. Hej, já jdu asi taky. Kde ho máš? Kámen zde. Kameň ide. Kde je kameň? Ja vás vidím. Kameň. Ahojte. A tam už ťa vidím. Čau. Jak to chceš udělat? Jako, že budeme někde bývat? Nebo jako, že to? No, budeme tu niekde bývať. Je lidi, já si myslím, že pokud tady dáte 150 lajků, tak že Pavlovec tu dáte, tak Pavlovec zveřejní 30 tenhle lajkov, tak server. natočíme druhú časť. No, Ne, za 150 takže, lajků ľudia, zveřejní Pavlovec zveřejní tenhle server. no dobre, buď ticho. Takže ľudia, jak budeme no, mať Pavlovec. 10 No, tak to lajkov, skúsim. tak zverejním tento server a budete s nami. Ale... Ne 150. Ale nebude, že... Kamo, to je môj YouTube kanál. Budeme na vás zlí. Progamer však jsme family friendly, ne? Jen Pavlovec mě tady teď hitoval dolů, takže... Veď ma nechaj! No tak jo, ale tak mě nehituj. Hej, já vám urobím baráčky. Já jsem hodný. Ja idem na Hodný- záchod. hodný sú- Počkajte, idem na záchod. Tin. Pro gamera Čo? musíme být lepší než Pavlovec. Hm. Nevíš, kde je nějaká kejvka? Skeleton. No, já ho vyfajtím. Víš, že já umím tak dobře bojovat. Mini zombík. No. Já umím sice dobře fajtovat, ale tohle je na mě moc. Já mám... Hlídej mi věci. Řekni Pavlovcovi, pak ať tady nastaví ten... Už som tu. Víš to. Pavlovec, nastav tady, aby nám zůstávaly věci. Potřebujeme to. Ty vole. No tak. Můj kobl. A jdi pryč. Moje růže. Nechte moje růže. Nechte moje růže. Tady byl bombardér.
Texacký. Bombarder. Hej, prosím, Pavlovec nastav, ať nám zůstávají věcí. Teď už som to dal. Počkajte, ide. Můžu stavět. Počkajte. A já mám vlastně zapít. F7. Tak, crafting table a musím si vykraftiť Hej, Pavlovec, prosím, nastavíš, aby nám zůstávaly věci. Veď ja už som to nastavil. Veď to aj videli aj děkuji. ľudia. Mhm. Idem si po irony. To Dobré. viděli lidi. Nie, to sú moje. To sú moje. Já ne. Reálne som si myslel, že ma zhodí, ale okej. Prečo ste, nemáme torčky, chlapci? To je problém. Mhm. Počkaj. Ale za to já mám pec. No to sa hodí na železo. To jsem hej nevěděl bez tebe. A máme uhlie, chlapci, máme uhlie. Yes. Vidím. Ja ho Tak tiež... já vám pak položím tebe. Hej, já týmek tím s progamerem. On mě... Hej, já jdu ti zachránit. Progamer! Já tě zabij, ty zombíku. Proč jsi zabíjel mého kamaráda? Vypadni! Ja ho zabijem. Ty máš kamenej? Hej, Já si jdu asi taky hele udělat. počkaj, ja si spravím torčky, chlapci. Hej, jednu torčku. To je dobrý nápad. Tak. No, dobre, chlapci, máme. Dobre, už toto vypadá jak krásne. Amen. Oh shit, Krásnička, krása. to je Oh, trhlina shit. jak pes. Hej, No. to je jak pes. Kámo, hezky jsi to tady ale rozsvítil. Ty budeš naše ne. Teď nevím, co jsem chtěl říct. Ty budeš pro gamer naše světluška. A lidi, já jsem tady jediný Čech, takže můžete pozdravit Čechy, jo, Čechy. Jo. Au! Čo, aj niektorí youtuberi sú Čechovia, tak čo? No, hej, jestli chcete mít české videa, tak What the fuck, české? Tak pozerajte české videa. Pozerajte české video. A ja budem mať na YouTube takú hlášku, že keď nedáte odbor, tak skapete do rana. A to sa musíte. no tak, hele, to tě hej, budou lidi strašně rádi sledovat. Skelda. Skilda, hej. Skelda, belda. Môžem ti, počúvaj, Adam, môžem ti to vystrihať to video? Hej. Ináč mám nového editora pro gamera, takže toto video bude vystrihané jak psa. Ja nebudem. Áno, prepáč, áno, to bude mať. Ja budem jeho editor, budem jeho. Takže... Hoši, já myslím, že bychom už mohli mít nějaký irony. Viděl jste někdo už irony? Ja už mám irony. Reálne to Šesť. video Ty si teraz šala strihám, Tu mám ale čest. na Tady budúce kopr. video Bude bude se nám na něco vystrihané. hodit kopr? No jedine Koporne. tak na ďalekohľad. Dá sa stiahnuť mod 1, že z kopru môže spraviť jeho armor. Hej. Ale radšej by som tu dal journey map. No, Jo, já taky. tak já taky, no. keď bude 15 lajkov, potom 10, 5 lajkov, tak bude journey map. Hej lidi, jestli budete dneska chtít, tak dneska, hele, vyjde ještě jedno video s pokračováním a možná vyjdou mody, to se rozhodne, že jo? Áno, Kluci. to sa rozhodne, či bude 5 lajkov, A či tenhle budú, díl se alebo rozje- nebudú. My Za budeme 5 jako lajkov možná, počúvajte, keď No, bude ahoj. 5 lajkov na YouTube, tak dáme journey map, a keď bude 10, tak dáme tú mapu. Zdieľame ho. ne, hele lidi, my to vydáme dneska ještě video, když to bude náš editor stříhat. My Ano. uděláme jeden velký let's play a rozdělíme to dáme 3 části, hoši. To je jedno koľko častí, či O. 10, či koľko. No asi, hej. lebo My možno prostě uděláme budeme aj velký zabíjať draka. roleplay a prostě
nebo roleplay. My prostě budeme hrát, furt hrát a náš cíl nebude jenom bojovat s Ender drakama, jo, hele, hoši, a tohle video bude mít úspěch. Když se vám to bude líbit, tak musíte, že jo, dát odběr a zvoneček, jinak to není ubončo. No. A máme tu vodičku, chlapci. Čekej, máš bucket. Má někdo bucket? Nemám. Má někdo na bucket? Já udělám nekonečný zdroj. Oh no, hej, pomožte mi. Hej, jdem ti pomoct. Pozdě. Já jdu fightit. Čekej, Zabil som ho, hurá. já jdu fightit s pavoukem, abych dostal na luk. Ja budem mať za chvíľu 7 ironov. No. To je hej super. A s náma se nerozdělíš. Tak, hotovo. Vypečené. Jau, nebij ma. Tak. Vlastne neviem prečo som to ničil, ale to je jedno. Adam, No čo? kúkaj. Adam, Dobre. Ideme pomôcť. Já si dám nahlas zvuky a podle mě tady bude ještě nějaká kejvka. au. Jo. Čekaj, já se jen dám. Tu dole treba ísť, ale neviem. Ja sa bojím. Ty se bojíš? Nie, nebojím sa. Ja to skúsim, hej chlapci. Kus, Hej. kus. No, ja vidím trošku tu, ale ja to tu zasvietim. Tak. OK, kam pozriem sa hore, tu. Našiel som ďalšie irony. Dobre, výborne. Poďme si Ja vykraftiť mám. sekerky a naťažíme si veľa dreva a budeme tu niekoľko dní v jaskyni. Tohle není zatím můj problém. Já mám problém, Počkejte, že nemůžu za dostat chvíľku do prídem. kejvky. Ja mám problém. Já taky, já jsem uvízl v cave. No, ale jsi nade mnou. Ja mám styl, ja mám cash, nosím. Jo, dík. Už mám ten deep slide. Už som tu. Dobre, Už mám dobre. deep slide. Kde ste Už tady je pošli? deep slide. Počúvaj, vieš čo je dole, počúvaj, No. Luky je dole a ja dám dám tam taký sound efekt, že ozvena bude, že tam bude vraviť ako ozvena. OK. Hoši, jsem dole. Dobre, ja si spravím nejaké točky. Hej, hodilo by se mi. Ale já mám ještě dvě, takže... No, poď, tu máš, na. Aha, on je dole, pozor, hej. Dobre, Je dole. toto video asi Tu skončí. máš, tu No, máš. jak sa vám video páčilo, dajte like a odber a ideme natočiť part 2. Nazdar. Ty to jakoby stopni a teď natočíme